Uno, dos, tres, cuatro, tristres. Máma ráda zpívala, novou točnu skýkala, jede šalína, do náměstí Tuřína, Jožín z močálu, s letadlem se zbouří, padlo z tebe tam, nová koule točí, heroiny a kokainy napadaj, celý život už ta skáče, heroiny a kokainy napadaj, každý si jich chut, jo. Jožka, Božka, nová koška, možka, Jožka, koška, káčka leze dírou, pozí sa nestúpaj, káča leze ven. Hej, čo, vy jste elektrikář, jak se počítá Jasně! Kirchhoffův zákon, kurva, tady tohle. Já to vypočítám. Drž ho klíče, ale jako přečmář nebo roztráš, kurva. RIA, to je... Všecko zkazil čurák.